Komunikace prostřednictvím internetu má i svá úskalí. Dnes nikdo nedokáže uniknout moci sociálních sítí a téměř každý člověk na světě k ní má přístup. Za rouškou anonymity spustil se nový a hrozivý druh lidského chování. Útočí trolové na ostatní účastníky diskuze. V podstatě se snaží učinit život jiného člověka bezútěšným. Mám hrůzu z toho, když pomyslím, co by mohli udělat, kdyby chtěli, když přesně vědí, kde bydlím, když vědí, kam chodí moje děti do školy. Trolling je záležitostí svobody slova a pokud nemáte svobodu někoho nenávidět, pak nejste svobodní. Trolling na vzestupu. V úterý 20 hodin na CS History.